rychle pěšky. Ne? Tak si splň svůj sen. Motorka, to je to pravé. Ale kde? Není obchod jako obchod. A co takhle smrš Automoto, již 10 let oficiální dealer Kawasaki? Výborná recenze, trpělivost, ochota, skvělá nálada. Tak hurá do Budějovic. Motorku, novou, starší, hotově nebo na leasing, u nás není problém. Vyberete si oblečení. Poradí vám ti nejzkušenější účastníci mistrovství Anglie silničních motocyklů, Kuba a Matěj Smržovi. Automoto Smrž, České Budějovice.